A jsme tu u dalšího videa a tady jsou všichni. O, Assassin Ruda. Ty voda. A to je neslušné na ulici. Milujem příst. Já taky salámy. Dobře, jdeme. More! Čekaj. Já taky. Čekaj. To neskáče na nic. Smrdí ti kozy. A taky salámy. Kdo neprdí, není. Tak pojďme, jdeme. Tajnou zkrátkou, ne? Jo, já musím maxnu. Hej, hoši, pojďte dole někdo. Hej, hoši, pojďte dole. Kdo tu dostal větry století? Žunte se. Kdo tu dostal větry tisíciletí? O, ty to hodíš do Jo. prdele. Kdyby Jarovi spadl ten mobil. Pust to! Teď. Nedělej to. Pust to, on už Já jsem to dal už. Nedělej to. To bylo lehčí tak snad. Ne. Ale to chce Ne. A my ho nenavadíme. Já si to sám. Koukejte. Ty to ještě točíš, Jaro? No tak já jsem pak a Čečena. No, ty Tak vole. Jaro. A toto je serva dětka. Hm? Natačím. Čakaraka bum. Někdo z vás dole. Hoď to na to auto prostě jako bumčaka. Aby mi to nikdo neukradl. A ty to, já jdu dolů. O, na Martina to spadne, to bude pěkně. Bolest. O, právě ty vole. Hej, Tomáš, O! Ty vole. Já to hodil, Ruda. Všiml jsi? O, hustý. O, co to je? To je střela, ne? No. Ty vole. Ty vole, A jdeme. jestli to bouchne, ne? Mám to hodit dolů? Jo. O, škoda. No tak pojď. Zah do prdele. Čauka. Ah! Já musím to natočit na mě. Ruda se vyrypal. Takže